Jak to jmenuje? Jmenuji se Flash Black Flash. Jo, dobrý, takže já jsem Neptun a chcípnul mi skin. Takže bude až příští video. A jemu nechcípnu, ty vole. Jo, čau. Au. Ne, já nechci, aby se mi zaražil lopatu do prdele, nech mě bejt. Pojď sem, ty smejde. Nech mě bejt. Black Flash má úplně mikrofon narvaný v reproduktorech u obrazovce, takže uslyšíte moji ozvěnu. Ty vole, nezabíjej mě. A teď dřevo, cikáne. Zarazím ti do dřevo? Tak jo, díky za tenhle strom. Hele, join job. Jo. Taky ti to napsalo. Join, co budem dělat? Dřevo, růplet. Počkej, tady si zvolíš povolání, jo? No, Si děláš prdel. ne. Já chci být kamenolomec. Cože, jaký kamenolom? Já chci pracovat v dolech. Já chci těžit Dřevo, čuty. růplet, not exit. Jak to udělám? Co musím napsat, vole? Halo, Info job. co musím napsat? Já nevím. Jobs, takže... Co tam napíšu? Zlatokop, vole. Jobs help. Co tam musím psát? Ne, join job. Musím ti co dám? Normálně téčko, ne? Aha. Ne, počkej. Jobs. Počkej. Téčko, lomeno jobs. Jobs? Jobs a já ti řeknu nějakou práci. Ne, já chci pracovat v kamenolomu, jak se to řekne? Ten dolní. Woodsman, alchemist, miner. Co? Miner. Co to je? Kamenolog, jak tomu říká. Všechno malýma? Jo. Takže to je v angličtině. Jo. Dá se tomu tak. Píše mi to unknow command. Máš dát jobs, join. Lomeno. Jobs. Jo in. No. A dál? Miner. Jobs, jo in miner. Jo. Ty vole. No furt mi to píše unknow command typ. Mezera. No teď jo. Takhle. Tečka lomeno? Ne, tečka lomeno, ne. Ježíš, tohle je video informační, jak nehrát s tímhle. Jak nehrát se mnou. No, který neví, jak pracáč. Teda, jak No, hurá! dělat práci. Jsem miner, vole. Jo, jsem miner, vole, jdu kopat miny. Tak jo, já jdu kopat miner. Tak, tady si zabydlíme. Rozgrifujeme nám... Čekej, tenhle server já znám. Ten mi něco říká. Máš tady dům. Dům? No já neříkám, že tady máš dům. Nemám. Kdybys mě hledal, tak jdu do takový černý díry. Ale mě asi hledat nebudeš radši, viď? Ne. Hele, nemáš tam nahoře někde pochodně? Pokladně? Pochodně, vole. Aha, je rozuměl pokladně. No nic. Máš tam nahoře pokladně, ty vole. Pokladně nemám, ale v pochodě taky. Tak. Ježí. Já budu chvilku stát, protože si jdu mikrofon dát na hlas. Mikrofon? Nastavení... A jaké je nastavení mikrofonu? Vím já. Nastavení...
To je, jak já mám kámoše, který mi řekne, já jsem v počítači úplný master. A potom se ho zeptám, tak jo, prosím tě, tak si nastav Tak, táčku San Andreas, nastav si tam lepší grafiku, aby to měl lepší. A on, tak, jak se to dělá? Hurá, už jsem z té díry pryč. to řekl on, anebo co řekli? Jsem řekl já blbe. Ne, on řekl, že neví, jak se to dělá. Ty si teď řekl, že To ukážeš. ty, jo. Že seš ty díry pryč, tak už mám nastavený mikrofon, doufám, že mě slyšíte. Vy na druhé straně země koule a Okay, postavení grafiky, bydlíš jenom na druhém městě, teda úplně na opačném straně města. Jo, bydlej úplně někde v prdeli. No. Jsme se viděli někdy, takže kdy to bylo? Před Jo, jděte bydle do prdele. Doufám, že na to umřete. Tak, ty taky. Já už mám koblu 56, tak. Já? Ne, já. Já mám koblu 55? Je, pořád od 106. Čekaj, Aj, ty vole, mě se to seká. pak si kup lepší internet a nebo to tu. A jo, tu je sračka. No, já ti říkám, o to tu neměj. Ale my nemáme o toutu. Tak od tý mobilu. Hodu, ty nemáš od tým mobilu. Já ho mám od nějakýho týpka. Strejda, ty máš od Strejdy Maria, viď? Ne, nemám. No, mám ho od nějakého týpka, který má po celém táboře rozmístěný ten internet. Jo, ale dá si tam malinkatou anténku a myslíš si, Bůh ví, co není. Mám Wi-Fi, Co? mám Wi-Fi, ne na drátek. No taky Wi-Fi. Fakt jo. Jo, fakt. Takže bylo jedno napřed. Hele, čum, za tebou je kočka. Čau, baby. Počkej, fakt? Ne, to jsem já. Hele, odjeď, nech mi můj důl. Čau, baby. Hele, ty kopej to vpravo, já to vlevo. Jo, právě tam nic není. Nic proti, ale já jsem na hlíně. Ale to jsem před chvíli těžil já. Je, najednou několik lidí se tady připojilo. Veronika, odemej. Já nevěděl, že to hraje. Jdeme za ní, jdeme za ní. Nikdo neví, že jí máš rád. Počkej, Kurva. počkej. Co? Já prostě těžím mečem. Já vím. Ježíším. Ty Ale vole. kdyby si... Ty vole. A sakra, Fíloď, my jsem zachránila... No. Ty vole, už jsi tam zase. Jo, dobrý, dobrý, dávám si pod sebe hlínu. Ty vole, že se tady nasměje více než nějaký diváci. Čau. Tak, tamhle pyramidy. Ty vole, hej, čekej, já jdu někam dál, do nějaký do nějakého temného zadku, já tady nehodlám bejt, obzvlášť. Jsem to těžil. Takže uvidíme se v příštím videu, protože si potřebujeme přepsat. Ne, a musíme domluvit rande s Veronikou, tak. Čau. No tak. A ty jako nic? Jo, čau, vole. Doufám, že se ti vydaří to rande. A vy taky přejte. Naschledanou, loučí se Black Flash a Neptun. A jak víš, jak se jmenuju? Já nevím. Pište komenty, ať se daří Dominikovi a rande s Veronikou a like, až se jim to zdaří. A surprise, až budeme mít malinký děti. Já Jo. a bejt světa. Ty vole, to jsem v životě nes.